Jak vůbec vypadá školní prostředí? Od nástupu do mateřské školy po studium na vysoké škole jsou děti vzdělávány v podstatě v open space, volném prostoru. Ten je charakteristický množstvím podnětů, záměrných i nezáměrných interakcí mezi dětmi i dospělými. Je to prostředí, které je plné pohybu, hluku, očních kontaktů, narušování osobních zón, vůní i pachů. Je to prostředí, ve kterém jsou děti neustále někým sledovány, viděny, slyšeny a pociťovány. Školní prostředí proto potřebuje pravidla, která nám pomáhají toto soužití zpřehlednit. Srozumitelnost, předvídatelnost a žitelnost pravidel předchází nedorozuměním, konfliktům a přispívají pocitu bezpečí a spolupráce. Pravidla ale mají tuto funkci, jen pokud slouží jejich uživatelům. Smyslem je respektovat jedinečnost jedince, nastavit přijatelné hranice autonomie a rozhodování, snížit úzkost, podporovat spolupráci, komunikaci a společné soužití. Jestliže se však stanou tyto pravidla nástroje moci nebo trestu či zásahem do lidské důstojnosti, mohou se naopak stát zásadním stresovým faktorem, narušitelem pocitu bezpečí a stálým zdrojem konfliktu. Děti s traumatickou zkušeností mohou mít pocit, že život je chaotický a zcela mimo jejich kontrolu. Pro dítě je vhodné mít předvídatelný denní režim a bezpečný způsob setkávání se s jinými osobami. Tyto děti mohou hůře snášet změny, vnímají je jako ohrožení. Pomoc mohou dětem poskytovat nejen zaměstnanci, ale i spolužáci, pokud rozumí jak. A svou angažovanost nebudou vnímat jako získání moci nad jiným dítětem. Traumatická zkušenost se může projevit změnami v chování dítěte i jeho školních výkonech. Jeho nebo její chování může pak být vnímáno jako drzost, konfliktnost, agresivita nebo pasivita, hloupost, případně zlou vůle. Proto se změnilo paradigma, tedy uvažování, které se týká problematického chování dětí od co děláš, co je s tebou, jsi normální, k tomu, co se ti stalo, co se v tobě děje, nebo jak ti mohu pomoci. Samostatné dítě by mělo být v ideálním případě držitelem informace a autonomně rozhodovat, kdo s touto informací nakládá. Některé traumatické události ale nelze uchovat v soukromí. Například, pokud je dítě účastníkem vážné dopravní nehody s dlouhou hospitalizací. Jiné mohou být skrytější, přesto se o nich někdo dozví, například škola. Jde například o úmrtí zákonného zástupce. Některé se ale škola nemusí nikdy dozvědět. A dítě si může přát, aby o něm nikdo ve škole nevěděl, například sexuální zneužití. Nemožnost či bezmoc kontrolovat informace, které si o životě dítěte i dospělého vyměňují jiné osoby bez jeho vědomí či souhlasu, může způsobovat takzvanou opakovanou viktimizaci nebo také druhotnou sekundární viktimizaci. Zároveň však snaha dospělých o některých věcech raději nemluvit, abychom nikomu neublížili, není často vedena snahou chránit děti, ale především chránit sebe před bezmocí, neinformovaností a konfrontací s emocemi druhých. Takové chování u dětí a jejich rodičů by učitelé a zaměstnanci měli správně interpretovat. Najděte rovnováhu mezi běžnými školními nároky a flexibilitou. V případě, kdy o traumatizaci dítěte víte, nebo tomu jeho, její chování může napovídat, zkuste odložit či alespoň rozdělit větší pracovní úkoly. Testy, zkoušky, náročnější projekty na menší. Používejte výukové strategie, které podporují koncentraci, udržení informací a zapamatování, schopnost naučit se rozdělit si větší úkol na menší.
Podpořte dítě, aby bylo schopno samo rozpoznat, jaké výukové strategie, pomůcky, způsob zapamatování mu nebo jí pomohou osvojovat si nové znalosti. Trauma zohledňující přístup neznamená snižování nároků či paušální omlouvání nedostatků. Naopak směřuje k tomu, aby každý jedinec měl možnost plně rozvíjet svůj potenciál. Byť každý možná jinou rychlostí či jiným způsobem. Cílem je pomoc najít cestu, nenechat zakrnět, ale rozvíjet potenciál jinak, než jsme to dělali před způsobením traumatu. Například cyklonehodou či jiným způsobem. Dejte si čas a práci vybudovat vztah důvěry s rodinou či blízkými osobami, žáka, žákyně, studenta, studentky. Vztah budujete na principu důvěrnosti. Na osobní úrovni buďte spolehliví, přátelští, důsledně pečující a předvídatelní ve vašich činech. Mnohdy může být traumatizovaná osoba, která o dítě pečuje. Může se chovat zmateně, nepředvídatelně, méně kompetentně. Pokud dítě či rodina v souvislosti s traumatickou událostí využívá trauma specifických služeb, respektujte jejich doporučení. Případně se spojte s odborníky, kteří s dítětem a rodinou pracují, a dohodněte se na tom, jak můžete pomoct vy. Měl by vzniknout jasný a srozumitelný způsob dělby kompetencí mezi různé odborníky uvnitř školy, ale i při koordinaci péče s dalšími subjekty. Pracuje-li zařízení na principech traumazohledňujícího přístupu, budou již všichni zaměstnanci obecně vědět, co to znamená. Vůči jakému chování mají být pozorní a citliví, komu mohou sdělit své obavy, pokud si všimnou něčeho, co by mohlo souviset s důsledky traumatu, a kde mohou hledat pomoc a podporu, pokud ji budou sami potřebovat. Často se snažíme předejít podnětům, které se přímo vztahují k traumatické události. Ve skutečnosti mohou být traumatické reakce spouštěny i nesouvisejícími podněty. Hlukem, nevyžádaným kontaktem, přehnanými interakcemi. Pokud si z našich příběhů představíme dítě, které se po těžké cyklonehodě vrátilo do školy, můžeme si říct, že školní prostředí mu tuto událost ničím nepřipomíná. Přesto může reagovat nepřiměřeně, neadekvátně, nestandardně. Může být pro něj obtížné pohybovat se na chodbách plných dětí, v hlučném prostředí, či se déle soustředit při obtížném úkolu. Vtíravé myšlenky, které narušují jeho soustředění, nevyplývají z prostředí jako takového, ale z nároků, které na něj klade. Pro znovu obnovení pocitu autonomie potřebuje klient po tom, co se dostane do bezpečí, prostor pro vlastní rozhodování. Potřebuje rozumět tomu, co se bude dít teď a co pak, nikoliv jen poslouchat pokyny odborníků. Například je-li nutné, aby oběť násilného trestného činu nejdříve absolvovala zdravotní ošetření a své oblečení odevzdala za účelem zajištění důkazů, měly by být tyto skutečnosti nejen oznámeny, ale i vysvětleny. Umožnění volby a participace na řešení může být postaveno i na drobných detailech, a to i v situacích, kdy v podstatě není možné se některým úkonům vyhnout. Například klient může být poučen o tom, že si může vzít kdykoliv krátkou pauzu, že může sdělovat, že jsou mu některé úkony nepříjemné nebo bolestivé. Dáváme mu najevo, že i tyto pocity bereme na vědomí a nechceme mu ublížit. Čím více času uplyne od traumatické události, a je tedy možné předpokládat utlumení stresových reakcí a znovu obnovení kognitivních funkcí, je možné a žádoucí zvyšovat míru participace. Důvěryhodnost poskytované služby je součástí udržování pocitu bezpečí. Máme-li někomu pomoci, je to možné jen na základě bezpečného a důvěryhodného vztahu. Prožitek traumatu totiž nemusí být nepravda. Vnímání toho, jak dlouho traumatická událost trvala, jak byla náročná, jaké prožitky probudila či zanechala, je vždy důležité vnímat výhradně perspektivou toho, kdo je prožil.
Na příběhu našeho dítěte z rozpadající se rodiny je dobré si uvědomit, jak nevhodná jsou sdělení typu, když to zažilo každé druhé dítě, nic tak strašného se neděje, to všechno dobře dopadne. Zmocnění znamená, že důvěřujeme každému jednotlivci, že je schopen tato řešení najít. Nikoliv, že všem nařídíme jeden způsob, který následně vynucujeme. Můžeme dávat příklady, podporovat, ale nenařizovat. Když si pokusíme princip zmocnění představit na příběhu našeho dítěte, které prodělalo těžkou cyklonehodu, bude se týkat především toho, zda a jak rychle se chce znovu vrátit k ježdění na kole. Měli bychom mu pomoct a podpořit ho, nikoliv ho nutit či snižovat jeho sebevědomí. Principy trauma zohledňující služeb nejsou jednotlivé oddělené kategorie, ale navzájem provázaný celek. Pocit bezpečí není tvořen jen prostředím, ale i důvěryhodností personálu a služby jako takové.